assunto mesmo? É um assunto usado. Jonas!
Dobře, Mistoléro, výborně! Můžeš, pojď, pojď! Máme! Zada! Dobře, Píďo, dobře skletlí! Skoro vás nevadí, dobrá myšlenka. Bouraz! Pojď, trpělivě, aktivně, půl. Zodpovědnost dozadu, Pozor na to! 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 Pozor na to!
nebojte se. Výborně, výborně, pápo, skvěle za regret. Dobře, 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 d
se tam. U nás pojď. Tam víš, tam to kousek ještě vejš. Bůda strachový. Hele. Dobře,
Pojďte,
Pojď se na to.
Pojďte, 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 poj
Zada! Zada! Ještě! Ještě, Joši! Prdeleš! Teď to udělej! Výborně, Lojzíku, výborně! Všetí! Zada! Hej! Zada! Ztráty, řveme vám uši, tak si to dejte!
Aj to týmové, uraj to týmové, neraj to sám, pojď, pojď, Joši. Vás odříct, ty. Tak to přišlo, to přišlo, ty vole. Mačky to, tak? Tak, tak, srovnejte si, pojď, výraz, výraz. Pojď, pojď, pojď. Hej. Máme. Pojď, jak se! Dobře, dobře, dobře! Dobře, pojď, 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 pojď! Dobře! Tak se, ty si mají těpil, ty vole! Pojď! To ty nevymýšlej, pojď nahoru! Pojď, Míro! Pojď, Lachyš, pojď, výborně! Pojď, se Vězino! Ještě důraz! Vítka, musíš, že pojď! Dobře, mi stolo, Ero! Otírko, pojď tam! Máme nohy! Dobře, Libore, dobře, Libore, dobře! Oši, pojď, důležitý souboj, důležitý souboj, vyrajo! Pojďte, Oši, pojďte, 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 pojďte! Už to tam! Pojďte, Sajmo, pojď! Pokaj, tam běžíš, jo! Pokaj, zajedně! Nezupitej! Dobrý!
Já jsem ti to říkal.
Pojď, Bolča, pojď! Máš! Uči! Dáme, dáme! Pojď, Buči, máš ho, Buči! Ja,
Dobře, Steny! Steny, výborně! Steno, kec! Kuči, pojď, mážo, Kuči, mážo! Pojď! Máš, pojď! Jo, viděl jsi jako kráva, ty vole. Aspoň jednou.
Jo. Protože jsem měl možná nějaký předmět. Tak se věš podívá. On tam nějaký důvod. A ono pilo. Co to pilo? Hej, to všichni jenom takhle ty pohledy. Hej, ale to je víš, to je dílové na všem, kde mě se nastanou. Máte pití někdo, hej? A co?